Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa naší předmaturitní série, kdy spolu řešíme před maturitou nějaký příkládky. A teď už to začíná být malinko jako zajímavý. Máme následující příkládek, schválně vám neřeknu, na co to je, ať si, ať si na to řešení můžete přijít sami zadání se mi sem bohužel nevyšlo, tak vám ho jako odvyprávím. Jo? Máme nějaký trojuhelníky, je to jako, obrazec, který se skládá z neustále se zvětšujících trouhelníků. A to tak, že tadyhle celý ten úplně nejmenší trojuhelníček má základnu délky 2, jo? A je 2, a výška na tu stranu A, na tu základnu, mohl bych tady připsat malý index A, je 1 cm. Jo? A ten další trojuhelníček pod tím je dvakrát větší. To má, má dvakrát větší rozměry. Ten další trojúhelníček zase má dvakrát větší rozměry a tak dále. Takhle to pokračuje. Jo? Tak, ty trojúhelníčky jsou hezky jako takhle zarovnaný. Jejich výška, jsou to rovno, rovnoramené jejich výška je vlastně na jedné přímce. Jo? Takže zhruba tak, jak je to tady nakreslené. No a naším úkolem je spočítat obsah, obsah šestého jo Obsah trojuhelníku číslo 6 a potom, úloha číslo dvě, je spočítat výšku celého toho obrazce, když tam je 18 těch trojuhelníků. Jo? No tak se do toho puste a já jdu jako vždycky na řešení. E, dobrá, tak e, bude to asi nějaká posloupnost, e, Bude to posloupnost, bude to posloupnost v tomto případě geometrická a ten důvod, proč to bude geometrická posloupnost, je ten, že ty rozměry se zdvojnásobují, jo? To znamená, že následující rozměr, třeba ta strana A, ale zároveň i ta výška, je dvakrát větší než ten předchozí rozměr. Jo? A to znamená, že tam je nějaký, jako kdybychom si to napsali třeba pomocí posloupnosti, tak AN je AN minus jedna krát nějaký kvocient. Třeba kdybychom vzali třeba stranu, jo? stranu A toho druhého trojúhelníka, tak 2A2 bude A1 krát 2. Ta třetí strana nebo ta základna toho třetího trojuhelníku bude zase A2 krát krát dvě, že jo, krát Q, kvocient, to znamená a 2 krát dvě, jo, a víte, že to je jako furt, furt, tam je ten kvocient, násobí se nám to dvěma a dvěma a dvěma, takže je to, je to geometrická posloupnost. No a vlastně v podstatě není nic, jako nejde o nic jiného, než že potřebujeme spočítat teda rozměry toho šestého trojuhelníka a pak spočítat jeho obsah, jo. Dobře, tak, jak se spočítá obsah trouhelníku? Trouhelníka. No, tak obsah trouhelníka je strana krát výška na tu stranu lomeno dvěma. E? Dobře, takže budu potřebovat rozměry toho trouhelníka. Takže dobře, takže když první, první trouhelník má výšku dva, teda má stranu 2 a výšku jedna, tak já si to označím takhle, jakože A1 je 2, a výška jedna je jedna. Jo? A ty, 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 rozměry se vždycky jako s každým dalším trouhelníkem zdvojnásobějí. To znamená, že šestý trouhelník bude co? Bude jak velký? Dvakrát ten kvocient na kolikátou? Na pátou. Že jo? Protože an rovná se an minus jedna krát, respektive ne, an minus jedna ale A1 krát Q na N minus 1. Jo? Když byste chtěli třeba třetí člen, tak musíte ten první člen vynásobit kvocientem na druhou. No, takže to bude dvakrát, dvakrát dvě na pátou, že jo? A ta výška šestého trojuhelníka bude jedna krát dvě na pátou, jo? Tak kolik je dvakrát dvě na pátou? A venkonce my bychom to... My to ani nebudeme to ani nebudeme počítat. My rovnou spočítáme ten obsah, to bude možná, možná rychlejší. Jo? Takže S trojuhelníka bude strana, to znamená 2 x 2 na pátou, krát výška, 1 x 2 na pátou je 2 na pátou, že jo? lomeno ten lomeno dvěma, že jo. Dvojky se mi zkrátí a dvě na pátou krát 2 na pátou je 2 na desátou, což je 1024, že jo. Čeho? No, měli jsme to v centimetrech, takže centimetrů čtverečních, jo? A jsme hotoví s úlohou číslo jedna. Abychom měli jeden bod. <laughs> Báječný. Uh, dobře. Já jako předpokládám, že to byste zvládli, asi, že, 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 že to není jako žádný, žádný velký problém. No a teď ta úloha číslo dvě, že jo? Tak, uh, doufám, uh, tak teď z výška toho celého obrazce, když by tam bylo 18 těch, těch No tak to vlastně není nic jiného, než že vlastně ty výšky zase nám tvoří členy té, aritme, té geometrické posloupnosti, že jo? a my potřebujeme součet prvních 18 členů. Jo? A akorát bacha, nedělám to z těch stran, dělám to z těch výšek. Že jo? Takže mám, mám nějakou geometrickou posloupnost, kde první člen je teda jednička, kvocient je dvojka a já chci S kolik? S18, že jo? součet prvních 18 členů. Jo? No, prosím vás, tohle, tohle S je obsah, jo? S trouhelníka číslo 6, tohle S je jako součet prvních 18 členů té geometrické posloupnosti, kterou, který, kterou tvoří jako ty výčky. No, tak jak se spočítá součet prvních 18 členů e, geometrické posloupnosti? Tak to je první člen krát 1 minus Q na n že jo? Já to tady napíšu takhle jako, já to napíšu jako vzoreček nejdřív, že jo, Q na N lomeno 1 minus Q, jo. Vás, pokud vás to učili jako A1 krát Q na N tou minus 1 lomeno Q 1, tak je to to samý, jo, to je akorát, že je tam vytknutý minus. E, nahoře i dole a jsou pokrácený. Tak, e, dobře, takže, takže, co, takže to S18 bude... A1 je jedna, že jo, ta první výška má, má 1 cm, krát, 1 minus Q na N, to znamená 1 minus 2 na kolikátou? Na 18, že jo? Lomeno 1 minus 2, jo? Tak to je kolik? Tak to je 1 minus 2 na 18, je to samé jako 2 na 18 minus 1, děleno minus 1, jo? Takže děleno 1, jo? Jakoby jenom, jenom vytknu to minus přesně a, a pokrátím je, jo? To možná říkám trošku blbě, jak se omluvám. Uh. Tadyhle ten výsledek nahoře je záporný, ten dole, výsledek dole je minus jednička. Jo? Tak když to napíšu jako takhle, tak je to to samé. E, tak, e, takhle, takhle, takhle. Jo? Ta minus jednička tam musí být. Jo? A, jedničkou, jako jsem to vynásobil, takže tam je to. Takže teď konc, kolik je 2 na 18, jo? Jde hodně, ne? To po mě chtějí jako z hlavy, jo? Nechtějí vlastně, vy můžete mít kalkulačku, že jo? Tak, ale já kalkulačku nevedu. Teda vedu, ale tak to zvládneme. Tak jak to udělám? Tady si udělám trošku prostoru. Budu to mazat a uděláme takhle. 2 na 18 je. To je to samé jako. Uděláme to jako 2 na 9 a krát 2 na 9, třeba, že bychom to udělali. Uděláme to jako 2 na 9 krát 2 na 9. Takže 2 na 9 je 512 krát 512. Tak, 512 krát 512. 2x2 <laughs> dva dva je 4, 2x1 je 2, dva, 2x5 dva je 10. Tady dle píšu 512, protože se to násobí jedničkou. 2x5 je 10, 1, 5 a 1. 5x1 je 5 a 1 je 6, 5x5 pět pět je 25. Tak, 4, 4, 1, 2, 1, 6, 2. 2,6,2,144. To je těch dvě na 18 ale my musíme odečíst minus 1. Jo? Takže ten součet těch 18 vlastně výšek je 26. To co? 26. 262 143 cm. Jo? Ještě jsem tady odečetl, odečetl tu jedničku. No, jsme hotoví, ne? Tak vlastně to nebylo nic jako úplně jako složitýho, doufám pro vás. I co je tam potřeba jako si uvědomit, že? to je geometrická posloupnost. No, to je vše, všechno. A vidíte, jak se spočívá trouhelník, ne? A umět jako samozřejmě nějaký jako věci, jako jak se spočítá součet geometrických posloupnosti a tak dále. No, no jinak jinak tom asi zas nic tak složitýho bych řekl není. Jo, nehledejte v tom žádnou složitost. Já dokážu si představit, že jaká složitost by se v tom dala jako najít, kdybyste nepočítali s těma stranama a s těma výškama jako na, zvlášť jo, a chtěli byste třeba to udělat jako posloupnost obsahů, jo, tak to už by geometrická posloupnost samozřejmě nebyla. Jo, kdybyste počítali třeba ten šestý obsah, jakože první obsah je kolik? 2 x 1 děleno dvěma, takže 1, druhý je 4 x 2 děleno dvěma, čili 4, jo? Ten další by byl, ten další by byl asi 16 nebo kolik, jo? Jasně, 16 a tak dál. A najednou by vám to nerostlo jako, jako geometricky, jako krát 2, ale vždycky krát krát, ten obsah by vám vždycky rostl jako krát čtyři. No, tak by to možná vlastně byla jaký geometrická posloupnost, ne? Byla. Byla by to geometrická posloupnost. Takže vlastně v tom není vůbec žádný problém. No tak jo. Že se jak zafilozofoval. Dobrá, přátelé, moc vám děkuji. Mějte si krásně. Čau.